Cítíte se osaměle? Neuvažoval jste někdy o tom, že byste si koupil nějaké domácí zvíře? Psa, kočku, morče? Co otec? Jaký máte vztah s otcem? Víte, podle mě byste si měl udělat nějaký pevný režim. Nějaký striktní řád. Chodit pravidelně, spát, pravidelně se probouzet, jít běhat. Chodíte běhat? Co cítíte, když se ráno probudíte? Jaké máte pocity? Na co myslíte v tu chvíli? Máte strach z toho, že vás společnost nebere vážně? Bojíte se například toho, že uděláte chybu? Co vztahy? Kdy naposledy jste měl nějakou vážnou známost? Neuvažoval jste o tom, že byste mohl být jiné orientace? Jak často chodíte do společnosti? Jednou, dvakrát, třikrát týdně? Jednou, dvakrát, třikrát měsíčně? Možná byste měli jet někam na výlet, do ciziny, na měsíc, na dva. Být sám se sebou, najít sebe sama. Co na to říkáte? Kdy naposledy jste myslel jenom na sebe? Kdy naposledy jste si udělal dobře? Povíte mi něco o tom vašem snu?